It starts with an itch and a tingle, and then it builds and expands. And suddenly, all at once, my legs won't let me stand. I scratch till my fingers go numb, but my skin never bleeds. A silent accomplice waits and feeds when I'm asleep. There's something that lives inside me. I promise I never. Are in place. It's bright in the sun and it's dark in my days. I've taken it all for granted, but now it's too late. There's nothing that's left to do but wait. There's something that lives inside me. Promise I never let it end. Oh, it grows and divides inside me. It's making a home beneath my skin. I scratch till my fingers go. Skin never bleeds. A silent accomplice waits and feeds when I'm asleep. There's something that lives inside me. I promise I never let it end. Oh, it grows and divides inside me. Making a home beneath my skin. V tomto duchu, abychom zažili příjemné příležitosti setkávat se, povídat si, zatančit si, aby nám bylo hezky. Takže děkuji za pozornost a mějte nádherný večer.
se šli v tak hojném počtu. A že tento večer můžeme strávit právě s vámi. Protože kdybyste tu dnes večer nebyli, asi bychom si ten ples tolik neužili, když nevím. Ovšem věřte, že příprava maturitního plesu, na který se očekává tak veliká účast, není vůbec jednoduchá. Ještě, že máme společný ples pro dvě maturitní třídy, pro oktávu, pro čtvrtou, a protože jak všichni dobře víme, ve dvou se to lépe táhne a víc hlad, víc ví. Tento ples by se jistě jenom stěží mohl konat bez určitých osobností. Ano, tak především bez nás. Kdybychom tu nebyli jen těžko, bychom mohli pořádat maturitní ples. Což ovšem na druhou stranu není úplně naše zásluha. Ano, je to zásluha především našich nejdražších profesorů, když nás dotlačili až na konec maturitního ročníku. Především třídních profesorek. U nás v Oktávě museli tlačit celých dlouhých 8 let. A bylo to nejspíš dost drastické, protože nás z původních 30 zbylo už jenom 19. U nás to měli už 4 roky snažší, ale ani s námi to nebylo jednoduché. A my bychom jim tímto chtěli velice poděkovat. A doufáme, že nás úspěšně dovedou až k maturitě. Falling leaves drift by the window, the autumn leaves of red and gold. I see your lips, the summer kisses, the summer hands I used to hold. Since you went away, days grow long, and soon I hear a little song. But I miss you most of all, my darling. When autumn leaves start to fall, most of all.